vážení přátelé, tak vás vítám v našem útulku, v svým útulku v Řičce. No, je to cí útulek Ocásek a máme tady první zvěřátko. Je to Fenička Betinka, je přítulná, hodná, poslušná. Její rodiče, maminka je Josefčík a tatínek je Dalmatinec. Je hodná, vhodná k nějakým starším lidem s tmačkem nebo se zahrádkou. No, poslouchá a slyší na jméno Betinka. Přijďte si pro ní, je moc hodná, má prýma Ocásek a je hrabá. No, kde si poslat penízky, budeme rádi, na konto Ocásek. Tak zdraví vás, vaše Betinka, moc je mazlivá. Pa, pa.